je teda ohromná výhoda, že se můžete dívat na to, jak to vlastně děláte. Takže já se postavím tam, budu vám dávat povely. Vy se posadíte teďka tak, abyste zadkem seděli tady na té obrubě. Kousíček, tak na půl zadkem. Teďka pokrčíte nohy, dáte paty na zeď, paty dáte na zeď, výborně, a teď vytočíte chodidla směrem. Jedno chodidlo sem, druhé chodidlo tam. Co nejde, tam. Kolena zůstanou šíry na ven. Ty nemáš vytočené. Vytočit. Pajky. Pajky, no tak, přesně do strany. Máme. Kolena, šíři, ramen. Kolena, šíři, ramen. Výborně. A teďka pomalu kopneme. Pomalu kopneme. Dopředu kopneme, kopneme. Aho, dvojky. Paty na zeď. Vytočím chodidla na jednu stranu, na druhou stranu. A teď kopu pomalu. Účelem je, abyste udrželi ty vytočené chodidla co nejdéle. Ne, že uděláte tady takto a pak je sklopíte. Abyste je udrželi, dívej se na mě, až se. Takže kopu pomalu a držím ty chodidla. Jedeme. Dívej se na ty nohy, jak je máš vytočené. Pořád vytočené. Pořád. Paty. A ještě jednou. Paty na zeď. Vytočím chodidla. A pomalu kopu a držím. Držím. A zpátky. Teďka si to uděláme tak, že ty chodidla zastavíme v tom kritickém okamžiku. Takže vy je vytočíte, budete kopat, ale zastavíte je tady. Rozumíme? Nedokopnete do konce. Tady to zastavíte, protože tam je to důležité. Takže paty na zeď vytočím, pomalu kopu a zastavím. Drž to tam vytočené, podívej se, jak je máš vytočené. Nohy jsou pokrčené ještě, dane zvyku, kdo je tam nejlepší, ukáž to. Tento je rozdíky. Tak, no to už je výborně, no to je ono. Zpátky. Tak ještě jednou a zastavím ty nohy tak. Tady vytočíte vždy, není hladé, ale tady musíte udržet. Takže připravím, vytočím, zastavím boku a zastavím. Zastavím a držím, vytočené. Dobrý, dokopnu. Tak, teď jdu celý krok a ten boku budu postupit. Vytočím, tady pomalu, držím a držím. Připravíme, paty na zeď, vytočím, kopu, kopu, držím, hop. Ještě jednou, pokrčím, paty na zeď, vytočím, kopu a držím, hop. Výborně, tak, jdeme se.